se přiznejte, že jste občas někdo taky udělali. 7letý kluk prostě byl odvedený na policii kvůli tomu, že takhle jak vypadal pravděpodobně, že lezl na nábytek ve svojí základní škole prostě. Těperu některým na těm 13 další vody, dneska se podíváme na velice důležitý videjko, protože tady už čekají děti, nebo přímo tady ne, OK, ale dneska se podíváme na děti, které byly zatčený nebo vyloučený ze školy kvůli těm nejhloupějším důvodům, který se dovedete představit a pravděpodobně některý z nich použijeme, porušujeme i my, i vy, i on, všichni, OK. Dneska to bude hodně užitečný videjko. Každopádně, pokud se vám bude líbit, nesmíte nechat like, pokud to bude 2000 like, končíme další díl z toho, kdy děti byly vyhozený za blbosti. Mimochodem, pokud jste na vy ještě nemáte odběr, můžete plácat tlačítko odebírat, aby mě se to uteklo. Každopádně už jste nebudete zdržovat, podívejme se na první holku, kterou koukejte na to. Oh yes. A teďko se přiznejte, kdo z vás tohle to někdy v životě dělal? Já jo. Tady holka ve 14. ve Wisconsinu si při hodině vytáhla telefon a při něm psala nějaký ošklivý textík. A když jeho učitelka řekla, aby to schovala, tak to schovala, ale samozřejmě to vytáhla znova. A učitelka už neměla nervy a prostě čapla svůj telefon, a za to by nějaký měl zatknout, ne? A zavolala na ní policii, aby si pro ní prostě přišli. No a normálně do vězení odvedli, aby to mohli vyřešit, že jak si dovolila textovat při hodině jako upřímně, půlka storíček, nebo půlka všeho, co vůbec dávám na internete při škole a při hodinách, takže díky bohu, že tohle to nefunguje u mě, ale opatrně, dobře, textování může zabíjet. Dobrý, jdeme dál, co to, proč ještě děti byly zatčeny? O, tohle nejsou děti, ale je to dobrá reprezentativní fotka. Normálně děti v Chicagu, když jim bylo 11 i 14, ok, dva případy takovýhle jsou, kdy prostě děti byly zatčeny za to, že měli food fight, takzvaný fight s jídlem, ok, fighty hodili prostě po sobě. Jeden hodil oběd, druhý hodil oběd a za tohle skončili skoro ve vězení, ok? Jakož jim je 11 a 14, tak nemůžou do vězení, ale policie si pro ně přišla a odvedla je, ok? To je něco, co korýsku? Nešla bych po té peřině nebo na tebe zavolám policajty. No, za to by tě klid taky mohl zatknout. Mě zajímá, za co nejstupidnějšího fakt jako můžou zatknout. Půjdeme se podívat dál, protože tuhle ty případy jsou fakt úplně stupidní. Další, ok, to trochu chápu, protože tuhle to je jako už trochu drsnější čin, který jsme asi nikdo nikdy neudělal, ale prostě tři lidi se pokusili hacknout počítač. No to, aby si mohli změnit známky, ok, a to se jako velice, velice hodí. Hacknout si počítač, aby měl jiný známky a prošel si skrz školu, to bych možná někdy potřeboval, ale nemůžeš jen tak přijít prostě do ředitelny, sednu si k počítači, kde má sedět ředitel a ty tam budeš sedět a hackovat počítač, ještě když to neumíš, takže jo, v roce 2013 zatkli tři lidi, že chtěli hacknout svůj systém a zlepšit se ta známky, ok. Tohle to jsem upřímně, nad tím jsem přemýšlel, jenom to jsem nikdy neudělal, ale jo, jako kdyby se jim to povedlo, to by bylo fajn. Ok, co tu máme dál? Tady je dokonce holka, která v kolika letech? V 17. byla normálně i uvězněna přes noc ve vězení. Hádejte kvůli čemu? O ano. Pravděpodobně, kdybychom byli na jejím místě, tak tam taky skončíme. Protože misnula, jakože nebyla na až moc hodinách, ok? Prostě až moc velkou absenci měla, nechodila na hodiny. Bam! Vězení! Z jednoho vězení do druhého vězení? Krásný. Tak jako, tady se dál píše, že nechodila do školy kvůli tomu, že měla dvě práce k tomu, aby mohla uživit svoje mladší sourozence a ještě i přesto jí prostě narvali do vězení. Jsem naštvaný i za ní, ok? To se nedělá. Každopádně po noci ji pustili a potom už mohla dál skotačit po světě a chodit do školy třeba. No jo, zajímavý případ. Ale ne, kámo, tak zacházíme opět do divných témat, ale pravděpodobně se vám to bude i tak líbit, vyprasáci, ok? Některý děti na školách byly vyloučeny a zatknuty kvůli tomu, že prostě prděli ve třídě na svoje spolužáky a tím je vyrušovali, ok? Učitelka nahlásila prostě svého žáka za to, že vyrušoval ostatní tuto činností. Policie přijela, čuchla, zkontrolovala situaci a odvezla ho a prozkoumávali tento trestný čin. Kámo, tuhle to by byl trestný čin, nerad bych to nějak rozpitvával, ale kámo, to je už trochu přehnaný, ne? Ok, tady mám trochu agresivní fotku a jako tohle to mě trochu děsí. Dítě, kterému bylo 6 let, zatknuli za to, že dělalo 18 plus věci, ok? Já vám to hned vysvětlím, dítě bylo zatčený za obtěžování. 18 bylo to obtěžování kvůli tomu, že druhý dítě ve školce čaplo za stehno prostě. Oni hrajou na babu a on prostě čau a že nazdár a že máš jí, co? Čaplo za stehno a najednou paní vychovatelka, že ne, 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 tohle, to se mi nelíbí, půjdeš do vězení a malej, že co to je vězení a že to poznáš, kámo, a už tam byl, jako fakt se to stalo, kde se to stalo, v Americe pravděpodobně, že jo, v San Francisku se to stalo a prostě poučení, nechytejte svoje spolužáky za stejno, i když máme 6 let, může to být to, že je obtěžujete, Ale no tak, kámo, neříkej mi, že i policie zabraňuje malým romantickým vztahům. Tohle bych byl velice smutný, kdyby to byl můj případ prostě. Tady malej frajer dostal pusinu v 7 letech, už v 7 letech
letech začal prostě dělat tuhle ty blbosti. Wow, dostal pusinu, dokonce na pusinu od nějaký holky. Ona to viděla vychovatelka a na 7letý děti, který tuhle to malý roztomilý nevinný činnost dělali, na ně zavolal policii, oni je vzali a oba dva byli odvezeni. Ale naštěstí se to prověřilo a zjistilo se, že sakra, oni nikoho nezabili, oni nejsou zločinci, jim je jenom 7 let a tohle neví, co to ani vlastně udělali, takže nakonec měla takový menší problém ta vychovatelka než ty děti a děti mohly žít svůj romantický vztah nadále. To jsem moc rád, ok? Spravedlnost existuje. Ok, tady je věc pravděpodobně, kvůli který díky bohu, že jsem nebyl na místě toho dítěte, protože jinak bych byl ne tady před kamerou, ale pravděpodobně ve vězení, ok? Tohleto dítě bylo zatčený za křičení, ok? No zatčený. Normálně učitelka na něj zavolala policii a oni ho odvedli pryč ze školy. Tady to byl kluk, který mu bylo 15, křičel na nějakou kuchařku v jídelně a přijala policie a normálně ho schodila na zem, dali mu taserem 5x, mu prodatelem elektřina a normálně ho otejzovali a odvedli si ho jako malýho agresora, WTF? Mu bylo 15, kámo, museli ho fakt jako pacifikovat takhle, chudák, dostal špatný jídlo, trochu si postěžoval a už ho zatkli, ok? No jo, no. Co tu máme dál, ok? Tuhle to bylo takový divný, každopádně tuhle to. Se přiznejte, že jste občas někdo taky udělali. 7letý kluk prostě byl odvedený na policii kvůli tomu, že takhle jak vypadal pravděpodobně, že lezl na nábytek ve svojí základní škole prostě se rozhodl, že bude Spider-Man, chtěl prostě, viděl to v televizi, chtěl být Spider-Man, ale učitelka, ne, budeš na policii, budeš zločinec, ok? Já se vsadím, že stejně, když ho odvezl na tu policii, tak stejně furt si šel za svým snem a stejně lezl po skříních a po nábytku i u těch policajtů, ok? I v celé, i kdyby ho zavřeli, tak furt bude lézt, nemůžete zastavit prostě jeho vášeň. To je tak stupidní, kámo, za takovýhle blbost někam můžou zatknout, ok? No mám tady obrázek, který to vypadá, jako by někoho zatknuli za to, že přinesl do školy máslo. Naštěstí, takhle stupidní případ pravděpodobně jsem ještě nestal a nenašel jsem žádný takový, ale zatknuli dítě kvůli tomu, že přineslo plastový nožík ke svačině na namazání si rohlíku. Prostě plastový nožík, ne, opatrně, ok? Jakýkoliv nožík, to chápu, ale jako plastový, ještě tupej, takový ten, jak se fakt namazání, tak kvůli tomu ho nahlásili a šel si to odpíkat, ok? Do životí dostal, do konce života seděl ve vězení, ale ne, prostě jenom ho vyslechla policie u nich na stanici a pak ho vrátili zpátky. Každopádně bez nožíku, ok, okradli ho o nožík. Smutný to příběh, velice smutný. Ok, dokonce nejenom za textování opatrně, i kdybyste o přestávce. Tady byla holka, byl případ, když si holka šla zatelefonovat o přestávce, vrátila se až do hodiny a kvůli tomu, že přišla pozdě na hodinu kvůli telefonování, tak na ní zavolali policii a opět měla z toho nějaký problém. Chápete to? Prostě potřebujete si objednat nějaký dobrý jídlo, třeba po škole, abyste ho tam měli před školou normálně a přijdete o vteřinku později a už prostě mám nasazujou pouta, jste mrtví, jste odepsaný, ok, prostě chápu, že telefony učitelům vadí, dobře, klid, prosím. Tak jo, ale ne, tohle to je smutný, tady opět máme krásnou svačinu na obrázku, dítě teďko šlo do školy, 17letý frajer šel do školy a omylem vzal tátovo svačinu místo svojí, ok, vzal si cizí svačinu a táta v té svačině měl malinký nožík, který normálně používal na to, aby si vykrával jablka, jenže on žádný jablko neměl, takže to neměl do jakého jablka schovat, no a normálně ho vzali do vězení opět. Možná i přes noc na to, aby zjistili, proč si vzal nožík na sendvič, ok? To je trochu divný, ale je to smutný, ok? Ale ne, našel jsem asi ten nejhorší případ. 9 z 10 žáků základní školy bylo zatčeno. Tady týpek v Texasu v roce 2009 dokonce byl zatčený kvůli tomu, že házel vlaštovky po třídě, ok? Kámo, tak jaká svoboda, ne? Teď byl článek 13, těžko říct, co přijde další, pak máš 2009 už lidi byli zatčený za to, že si hráli s vlaštovkama. Kámo, já bych byl zatčený každý druhý den normálně, what the fuck? Taková pěkná vlaštovka, ale ještě tady na konci takový zobáček mu chybí, nebo já ho nevidím, možná, že tam je. A byl by to prvotřídní vlaštovka. A nebo ještě takový to žihadlo, jo, starý dobrý čas, to si pamatuju. Speciální vlaštovky jsme si dělávali. Ok, co tu máme dál? Ale ne. 12letý kluk byl zatčený kvůli tomu, že si něco nakreslil na lavici. Vážně, označil to jako zločinný čin. Prostě, že to byl věc, za kterou ho můžu normálně zavřít, kdyby mu bylo více jak 12 a napsal tam miluju moje kamarády Abby a Faith. WTF. Škola mu normálně zakazuje, aby vyjadřoval lásku ke svým kamarádům. Jsem naštvaný, jsem velice naštvaný. Toto je smutný. Ok, pravděpodobně byste měli dávat pozor na to, co si přinesete do školy, protože týpek byl, na něj bylo zavolaný 14 let, bylo na něj zavolaná policie, která ho donutila se slíct, jakože sundat si kalhoty před všema tam, aby prozkoumali, co všechno u sebe má, kvůli tomu, že mu z kapsy prostě trčelo mu prostě $200, což je plus minus 4-5 tisíc. 4-5 tisíc měl v kapse a kvůli tomu se musel vyslíknout před třídou i před policajtama. What the fuck, kámo? Všechno se to děje jako plus minus Americe, naštěstí,
ale kámo, já bych se nerad jako slíkal vůbec před někým, natož před policajtama, před celou třídou, o můj bože. Naštěstí ho teda nezatkli, ale musel podstoupit tuhle tu činnost, což se mi vůbec nelíbí, chudák. No a jako poslední nejstupidnější věc, kterou jsem tady našel, prostě na internetu to se stala. Bylo dítě zatčen, holka, se který si prostě dělali srandu ve třídě, šikanovali kvůli tomu, že lehce zapáchá, tak si prostě přinesla ve 12 parfém do školy a navonila se tam, aby prostě, aby je potěšila, aby vonila. No a učitelce se to nelíbilo, protože pravděpodobně vonila líp než ta učitelka. Nebo nevím proč sakra by měl někoho, na někoho být zavolaná policie kvůli tomu, že se přinesla parfém do školy a naparfémovala se. Každopádně přijala policie, čuchla si a dala jí pokutu za to, že to je nemístné chování. Nějakým způsobem to bylo nemístné chování, to, že se navonila. No a ve škole teda zůstala, ale zaplatila pokutu za nastříkání se, okay? WTF, to mám radši jako, mám smrdět nebo co, abych jsem zklamán, dobře. Naštěstí, mně se nic takového nestalo. Pravděpodobně, jako upřímně, napište do komentářů hashtag zatčen nebo zatčena. Jestli jste dělali něco tady z těch věcí, jako třeba textování při hodině, já bych byl zatčen několikrát. Já tady z těch věcí, co jsme dneska projeli, jsem dělal strašně moc věcí. Nechození do školy, křičení při třídě, lezení po nábytku, plastový nožík ve škole, textování si, WTF, jsem starý velký kriminálník už, tyjo. Co to ze mě vyrostlo? YouTuber, baby, nice. Každopádně, toto bylo těžký videjko na pochopení, ale jsme na konci. Napište do komentářů hashtag zatčen nebo zatčena, pokud tady je něco, co jste porušili i vy, za co by vás teoreticky mohli zatknout. Každopádně, pokud se vám videjko, můžete nechat like, jak jsem říkal, pokud tady bude 2000 like, no točím z toho další díl co nejdřív. Takhle, pokud ještě nemáte odběr, můžete plát začítko odebírat, aby o nic netochlo, tady ještě videjko můžete s dílejším kamarádům, kamarádkaním a se společně na ty nejstupidnější důvody, největší blbosti, kvůli kterým byly děti vzaný na policii, dokonce některý i přespali v celé, normálně jak vězni. WTF? Musíte být opatrný, okej, okay? Život venku je těžký. Každopádně já vám ještě moc krát děkuju, že jste se dívali. Doufám, že jste se bavili, doufám, že se vám videjko líbilo. No a brzo, za pár hodin u dalšího videjka se nás budou opět těšit. Mějte se zatím krásně a na sklep!